vyrážíme do Ruska, Kazachstánu a Číny na Solpej Rally 2017, která bude letošním určitě nejtěžším podnikem. Chystáme se tam s novým strojem, s královnou Tatra na bázi Yamalu. Je to vozidlo, které jsme výrazně upravili. Máme nový motor GearTech, nové tlumení, novou stabilizaci, máme taky novou telemetrii, je to hodně nového. Na autě se hodně makalo a uvidíme, jak se v těžké konkurenci na domácí půdě Kamazu s klukama popereme. Takže je to veliká výzva a těšíme se na poušť Gobi, kde má být přes 50 stupňů. Takže myslím si, že je to bude velká prověrka jak techniky, tak i týmu celé. Tak naše nová královna má nové srdce, GearTech 4500 točivý moment a koníku kolem 980, lížeme hranici 1000 koní, ale to de facto není to prioritní důležité, ať kamion jede neustále bez nějakých poruch, což je věc, která je vždycky ošemetná, zvlášť na maratonských soutěžích. Nicméně ten nejšťastnější a nejrychlejší taky vyhrává. Bude to záležitost celého týmu, budeme stát proti velkým konkurentům, jsou tam dneska všichni velcí hráči, jak Iveco, Kamaz, Renault, tak my s Tatrou, tak nám držte palce.